Nazdar deskovkáři, vítejte u dalšího videa. Dnes se společně podíváme na hru 7 draků, kterou na český trh přináší vydavatelství Mindok. Sedm draků je rychlá karetní hra, určená pro 2 až 5 hráčů od 8 let výše a herní partie vám zabere přibližně 20 minut. Ve hře bude vaším hlavním úkolem získat 7 stejných pospojovaných karet jednoho draka, kterého máte v utajení před ostatními hráči. Zbylí 2 tak jsou speciální, jeden je startovní a další je takový žolík. No ale o tom si řekneme, až se podíváme dovnitř. Takže sejmeme víko. A už na nás hledí pravidla, která máme v češtině a slovenštině. Takže v pravidlech se vyznáte, si myslím, snadno. Není tam nic těžkého, možná nějaký ten detailík, ale to si myslím, že nebude nic zvláštního. No a přejdeme na karty. Těch je ve hře celkem 72. Máme tu 5 karet cílů, 15 akčních karet, které nabízí 2 různé schopnosti. Dále jednoho draka, který je na začátku partie vždy vyložený ve prostřed stolu a od něj se dále odvíjí hra. Poté je tu jeden duhový drak, který se řadí mezi 51 hracích běžných karet draků a ve hře zastává roli takového žolíka. My se nyní podíváme na to, jak si připravit hru a rovnou si dáme i jednu partii, abyste viděli, jak hra funguje, když se hraje. Na začátku partie vezmeme bílého draka a položíme ho před sebe na stůl mezi všechny hráče. Dále vezmeme zbylé karty, což jsou karty draků, do toho i karty schopností. Ty zamícháme dohromady a vytvoříme dobírací balíček. Každému hráči z tohoto balíčku rozdáme 3 karty, které jsou pro něho startovní. Balíček dáme na místo, kde na něj došáhnou všichni hráči. Vezmeme si 5 karet cílů, což jsou karty draků, které budete ve hře mít za úkol pozbírat. Také je promícháme a následně dáme každému hráči po jednom. Pokud hrajete jenom ve dvou, nyní budeme hrát ve dvou, tak zbylé karty dáte takto na stůl. To bude představovat dalšího hráče, který je imaginární, který vám bude pomáhat v té hře. Poté už jste připraveni na to začít hrát. Když si vezmete a podíváte se na symbol svého cíle, neukazujte ho někomu jinému. Poté se mrknete na svoje karty a zjistíte, že k tomu, abyste museli vyhrát, budete potřebovat propojit 7 draků ve stejné barvě, kterou má vaše karta cílu. No a poté už začíná klasická partie, kdy hráč, který je na tahu, si dobere jednu kartu z dobíracího balíčku a následně vedle tohoto draka umístí jednu libovolnou kartu. Poté jede další hráč. Ten si bere také kartu, podívá se na ní, řekne si, tak co bych mohl tak použít. Mrkne se, sbírá šedé draky. Tady už má jednoho, což znamená, že když k němu přiloží dalšího, už bude mít propojené 2 draky. Karty můžete propojovat hned několika způsoby. Můžete je mít buď takto kratší stranou, ale vždy musí navazovat barva nějakého draka, anebo delší stranou, kde v tomto případě navazuje zelený drak. V této hře nesmíte přikládat karty k sobě naležato, ale můžete je otočit o 180 stupňů, aby vám seděly barvy. Pokud se vám podaří propojit 2 stejné barvy, dejme tomu žlutá se žlutou a zelená se zelenou, kdyby místo modré byla zelená, získáte ještě jednu kartu navíc. Takže si doberete jednu. No a jede další hráč. Takto hra nějakým způsobem odcípá a pokud už máte propojených více draků, respektive 7, vyhráli jste danou partii. Ve hře se samozřejmě nachází i spousta různých schopností. Vždy si můžete vybrat, kterou zvolíte. Pokud si zvolíte tuto středovou, tak to znamená, že ji vložíte na bílého draka a z něj se stane drak žlutý. Takže už máte 1, 2,
3 karty propojené, kdybyste měli žlutého draka. Ovšem, pokud dáte tuhle kartu do spod, musíte využít jenom tu danou schopnost, což znamená, že si prohodíte karty cílů s jiným hráčem. V tomto případě. A když ji necháte nahoře, změní se barva draka a rovnou můžete využít i danou schopnost. No a snad jsem to vysvětlil nějak rozumně a my se podíváme na tu jednu herní partii. Mým spoluhráčem pro tuhle partii je Kačka. Ahoj. No a začíná nejstarší hráč, takže já se toho ujmu. Ještě vám ukážu, jakého draka to vlastně sbírám. A teďka vám ukáže Kačka, kterého sbírá. Já odvrátím hlavu stranou. Snad ho vidíte. No a začínáme hru stylem, že si vezmu vrchní kartu z dobíracího balíčku. A jednu z těchto karet tak umístím vedle bílého draka. Takže všichni víme, co sbírám. Já vyložím tuhle kartu nahoru a využívám schopnost, že měním bílého draka na zeleného. A může jít Kačka. Ta si taky dobere svoji kartu. No a jednu z těch karet zahraje. Tak a jedu opět já. Takhle hra bude postupovat vlastně celou dobu, dokud jeden z nás nepropojí 7 draků, které má na kartě cíle. Tak a já si prohodím, nebo využiju jenom schopnost téhle karty, tím pádem ji dám do spod. A znamená to, že si prohodím karty v ruce se všemi kartami, které má Kačka. Takže takhle a můžeš jet. Tyrydy. To jsi mi dal teda úplně na prd karty. Tak, já se ještě jednou podívám, co mám, abych věděl. A tady toho duhovýho, to se dává sem, že jo? Duhovej funguje jako jakýkoliv drak, ale nedává se na draka, ale vedle. Tak a můžeš ho využít vlastně jakoukoliv barvu. Tak a jedu já. Co tu mám? Asi to třeba takhle. Jo, propojený zelený se zeleným. Tak. Sezmu dalšího. Tak, co bych tam mohl prásknout? Ale to třeba takhle. Tady to trošku už posunu dál. Každopádně karty cílů tak se můžou v postupu hry měnit. A to díky speciálním kartám, kdy si je můžeme protočit a každý najednou bude sbírat úplně jinou barvu. To jen tak pro info. No a opět jdu já, tak co bych tam mohl teďka nastřelit. Propojím tady, že bych propojil 2 draky. Tak, propojím 2 draky. Vidíte, teďka jsem propojil červeného se žlutým, nebo žlutého a červeného. A tím pádem si budu moct vzít jednu kartu navíc. Když by se mi podařilo propojit 3 nebo 4, tak si vždy vezmu ještě o jednu kartu víc. Takže když propojím 3, vezmu si 2 a tak dále. No, tady už vidíme, že pokud Kačka sbírá žlutý, což nevím, tak už má 3 v řadě, takže ještě potřebuje 4, aby mohla vyhrát. A sbírá žlutý? To ti neřeknu. A když si to otočíš? No, a už si můžeš taky vzít jednu. Tak. No, nic moc teda. Máš nic moc karty? Tak, já využívám zase schopnost. Tentokrát si opět prohodíme karty spolu. Tak, a... Můžeš jet.
Kdybych chtěl využít i tu barvu, tak bych tu kartu dal nahoru a tím pádem by se změnila karta toho draka na černého a rovnou bych mohl využít i tu danou schopnost. Tak, co uděláme teď? Tak, opět jsem propojil dvě barvy, takže si vezmu jednu kartu navíc. Tak, a teď jestli má kačka černýho draka, tak to máme 1, 2, 3, 4, 5 karet spojených. No. A já si myslím, že bych mohl vyhrát danou partii. Tak, a konec, vyhrál jsem hru. A teď vysvětlím proč. Protože mám zeleného draka a mám propojenou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Karet. Pokud teda ten žolík funguje takhle, já si myslím, že by měl, poněvadž navazoval na zeleného, tím pádem klidně může být i zelený. No a co sbírala stykači? Červenýho! Tak to jsi mě dostala, kdybys měla černýho draka, tak už tady máš 1, 2, 3, 4, 5, 6 a už by ti chyběla jenom jedna karta. Nečekal jsem, že máš červenýho. Dobrá, tak tohle to byla jedna partie sedmi draků, abyste věděli, jak se hraje. No a snad se vám video líbilo a já se budu těšit u dalšího z videí. Když tak klikněte na odběr, like, napište komentář, co se vám na tomhle videu líbilo, nelíbilo a jestli tuhle hru máte rádi, protože mi jo. Já se budu těšit a mějte se. Ahoj.